Ale nemyslíš si, že se nechám zase tak jenom že se ptát. Já se budu bránit. A klidně tě zabiju. Romane? To je dobře, jsi tady. Pojď, pomůžeš mi ho chytit a svázat. Dělej. Počkej, koho? Toho Albánce, už se bojíš, svině. Tak pojď, neboj se, pojď ty svině. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.